Dobrý den, podcast Keci a politika číslo 147 je tady. Tentokrát uděláme malou výjimku a ještě než se budeme věnovat hlavnímu tématu sněmu hnutí ANO, tak okomentujeme krátce několik událostí z minulého týdne, protože se nám zdály důležité. Tak a Petros na úvod by řekl některá naše živá vystoupení a hlavně nové formáty, které jsme slíbili minulé, že s nové nimi seznámíme diváky a posluchače. A jsme neřekli, že dneska prozradíme úplně jaký formáty. No, to nejsou jaký, ale něco bychom říct měli. Dobře, tak máme tři nové formáty, z nichž dva jsou formáty, kdy budeme dělat ještě navíc tomu všemu zvlášť rozhovory Bohouš s někým a já s někým. A ten třetí formát ještě nebudeme zveřejňovat. Ještě na to ještě čas. Tak to jsme to teda řekli. Čas. No dobře, tak řekni živý výjezdy aspoň. Živý výjezdy. 5. března Rokafe, 6. března Ivančice u Brna, 7. března Karlovy Vary, 12. března Ústí, 20. března Hlučín, 21. března Kroměříž, 26. března Hradec Králové, 9. dubna Rokafe, 14. dubna 18. dubna Budějovice, 25. dubna Vyškov, 14. května Rokafe, 16. května Nové Město na Moravě, 30. května Tišnov, 4. června Havlbrod, 5. června Sono Brno, 6. června Jablonec nad Nisou, 20. června Rokafe. No, ztratila se mi strana. Pardon, Havlíčkův Brod říkal? Říkal jsem Havlíčkův Brod 4. Pramin. června. 6. července bude druhý ročník Open Air v Příchovicích. A pak ještě v září, 12. září S-klub Olomouc, 2. října Poruba a 3. října Zlín. Tak to je všechno. Tuto část podcastu sponzorují čeští výrobci kalendářů. Ano a na mým linktree na Instagramu nebo na Twitteru, kdekoliv si to najdete, tak jsou odkazy na předprodej na všechny ty vystoupení, nebo myslím, že skoro na všechny ty vystoupení. No hlavně na našich facebookových stránkách Keci a politika. Tam se to bude hledat trošku složitě, ale tam to taky někde je. No. Jo. Pojďme k těm glosám k minulému týdnu. Bohumil Pečinka a Petros Michopoulos uvádí nekorektní politický podcast Keci a politika. Tři věci, rozhovor Takra Karlsna s prezidentem Putinem, potom kauza družstevní záložny a podílu Petra Fialy v ní a nakonec, o co se hraje v zákulisí přijímání zákonu o regulaci některých druhů omamných látek. Vezmem to bleskově. Takže já vyrazím na takovým názorem, já myslím, že padl mýtus velkého novináře Takra Karlsna, který je ten jako 54-letý gigant z Fox News, kde ho před rokem vyhodili za to, že i díky jeho špatným informacím museli platit v přepočtu 17 miliard korun mimo soudním vyrovnání, tak tenhle ten velikán se usídlil na Twitteru. A díky jeho lžím o sfalšování voleb těma firmama, které počítají hlasy. Ano. A přece jenom 17 miliard i na Fox News je dost teda. Myslím, že Rupert Murdoch neměl radost. Takže začal vysílat na síti X a to, co si teda někteří z nás mysleli a báli se vyslovit, že je to vlastně mluvící hlava, že je to nafouknutá bublina, moderátor bez názoru, na kterého pracuje nějaký tým jeho poradců a on tam vlastně plus minus tlumočí jejich názory, tak podle mě se to ukázalo úplně jasně tváří v tvář Putinovi, kdy měl reagovat a nereagoval na základní otázky. Ať já mu neberu jeho názor, který je plný obdivu k zásahu na Ukrajině. To je jeho názor. Druhá věc je, že teda takovýhle za prvé překreslování dějin druhé světové války ze strany Putina nebo ze strany představitele jedného z největších států na světě, to bych teda nečekal. Ale co bych vůbec nečekal, je, že ten chlap proti němu, slavný Tucker Carlson, prostě srazí podpatky a je tam, hele, to snad nebylo ani v 70. 80. letech v československé televizi, když tam seděl nějaký jako komunistický pohlavár a říkal tam nějaký nesmysly, tak oni mu přitakávali, dávali mu předem jako daný otázky, ale takováhle servilita, to jsem teda nečekal od velikána. Co ty? Ukazuje se, že
dělat rozhovory s diktátorem v jeho bunkru není dobrý nápad, protože to vlastně nikdy nedopadne dobře. To je za prvé, za druhé takhle... No, počkej, to musíš říct, jak nikdy nedopadne dobře. Kdyby jako on oponoval, tak ten ho zastřelí, nebo co s tím musíš říct? Já nevím, třeba by to ukončil, já nevím prostě, jo. Ale ve chvíli, kdy si diktátor vybírá, komu bude dávat rozhovory... Tak to je vždycky. Tak je vždycky. A nikomu jinému je nedává. No tak to samozřejmě nedopadne dobře, že jo. Jako tak a navíc, když to dělá neúplně bystrý... neúplně bystrá, jak se říkal, mluvící hlava, tak samozřejmě na dobře připraveného KGBáka, který je zběhlý v tom, jak má manipulovat s informacema, tak když nemáš základní přehled a nevíš úplně přesně, na kterém kontinentu se zrovna nacházíš, tak to dopadne tak, jak to dopadlo. Takže jsi tam nechal vodit za nos a nebyl schopný mu oponovat, když tvrdil, že druhou světovou válku rozpoutali Poláci a oni mají nárok na Ukrajinu, protože mu tady dává nějaké dopisy se 16. století, tak to je samozřejmě jako srandovní. A nebo když se odkazuje na nějaký smlouvy nebo události z raného středověku a on tam prostě sedí a vůbec netuší, o čem ten Putin mluví, tak asi bych si dokázal představit novináře, kteří by třeba ten základní přehled měli a dokázali by mu nějak smysluplně oponovat. Takhle se z toho stala one man show Vladimira Putina, který tam jenom zopakoval jako tisíckrát opakovaný ruský lži o tom, jak oni si představují jako historii. Že? Musím teda říct, když tam mluvil o tom, když vlastně legitimizoval Putin Hitlera a jeho začátek druhé světové války, tak jsem hodně myslel na tebe, co ty na to řekneš a proto je jeden z důvodů, proč o tom mluvíme. Jako to no ne, protože to je tvůj velký téma, začátek druhé světové války. Ale tak přece Rusové tuhle a několik dalších lží o druhé světové válce, kterou vlastně vůbec neregistrují, protože oni registrují velkou vlasteneckou válku, která začala až jako o dva roky později, že jo, kdy oni společně s Hitlerem napadli prostě Polsko a kdy je pak napadl Hitler, že jo. Dobře, ale celý ten ruský mýtus je založený na tom, že přemohli Rusko a Hitlera, Německo a Hitlera, takže a z úst ani... Ne, výrazných komunistických představitelů v posledních jako 70 let Sovětským svazu nikdy nevyšlo to, co řekl teď ten Putin, že vlastně legitimizoval Hitlera a jeho... Ale tak jako v tom ruském narrativu je to dlouhodobě, že Poláci si za všechno můžou sami. A že prostě provokovali všechny, takže když je napadlo Sovětský svaz, nebo když je napadl Hitler, tak to byla vina Poláku. To oni jako se tím nikdy neskrývali. Samozřejmě neučili se o tom úplně v dějepise, protože Polsko byl bratrský socialistický stát, ale mysleli si to celou dobu a teď to jako hustěji furt dokola, že jo. Tak prostě oni si představujou dějiny Ruska jako dějiny Sovětského svazu v jiných kulisách. A vlastně od Petra Velika, od Ivana Hrozného je to vlastně jenom pořád budování Sovětského svazu jinými prostředky, že jo. A zpětně si aplikujou ty sovětské pravidla na tu historii toho carského Ruska a odůvodňují tím vlastně existenci Sovětského svazu, jako jo. Takže takovýhle lži oni jako běžně používají, je to ten jejich imperiální narrativ a to, že Tucker Carlson jako nedával ve škole pozor, to je prostě jako jeho problém, že jo. Ale ta základní věc, co se teď vyučuje v posledních letech v Rusku, a je to i v ruských základních učebnicích, že za posledních, dejme tomu 20 let komunismu Sovětského svazu bylo vyzdvihování Lenina a potlačení Stalina, protože přece jenom ty desítky milionů mrtvých Rusů a dalších národností Sovětského svazu byly už moc i na ty komunisty. No. A 20. sjezd v roce 56, kdy Chruščov řekl o Stalinovi ty věci, že dělal zločiny, tak nikdy nebyl odvolán. Ale teď v těchto učebnicích naopak je potlačen Lenin a to proto, že po první světové válce zmenšil to impérium, dal Finsku, dal v jejich očích svobodu a víš, jako podepsal Brest-Litevský mír, čili... Ale tak hlavní důvod, proč Putin nemá... A naopak vyzdvihují Stalina. Ne, hlavní důvod, proč nemá Putin rád Lenina, ale má rád Stalina je ten, že Lenin udělal revoluci lidovou proti vrchnosti, že jo.
Takže to jako v jeho světě putinovským jako neexistuje nic takového. Jako nemá se žádný lid v Rusku bouřit proti vrchnosti, protože on je ta vrchnost, že jo. Takže to Stalin byl prostě technolog moci a dokonalý imperátor a diktátor. A to je pozice, ve které on vidí sám sebe, že jo. To jo, ale je tam ještě ta věc, že Leninovi vyčítají, že zmenšil území toho carského impéria, aby zachoval jako a zachránil ten socialismus. Když to Stalin vybudoval potom Sovětský svaz. Tak. No, tak. Ale pak tam byla samozřejmě ještě taková ta veselá, ta současná politická agitka, kde prostě vyprávěl Carlsonovi, že přece nesmysl, aby oni jako útočili na Polsko nebo na Pobaltí. Přece by z toho jako měli, že jo, proč by to jako dělali, že to oni nikdy neudělají. Tak tam jsem si jako vzpomněl na ten rok 38 úplně jako v čistokrevné podobě, protože si pamatujeme... Norimberský projev Hitlera, myslíš? No ne, a hlavně si pamatujeme situaci kolem jako Mnichova a před Mnichovem a po Mnichovu, kdy jako nacisti taky říkali jako dejte nám Sudety a bude mír, že jo, prostě Britové s Francouzema jako hodili Československo přes palubu, protože si mysleli, že když dají Hitlerovi Sudety, tak budou mít pokoj. A Hitler taky říkal, dejte nám Sudety, my zachráníme ty svoje Němce, těch Sudetech, ty naše bratry, a pak už bude konec, bude mír v Evropě. Že? Jako to, že samozřejmě zachraňoval jenom ty československý Němce v pohraničí, ale úplně zapomněl na ty italský Němce, kteří mu nevadili, že nejsou v Německu, že jo, tak bylo jasný, že prostě to není, tímhle to neskončí, že jo. No a úplně stejně, jako máme teďka věřit Vladimíru Putinovi, že mu bude stačit Donbas a Krym a pak už bude mír. Když notabene v tom samém rozhovoru jako říká, že Ukrajina není a že není žádný ukrajinský národ, protože to celou dobu je přece Rusko. Tak jako proč Tucker Carlson tam sedí a neupozorní na ten jednoznačný rozpor tady v tomhle, že máme mu věřit, že nezautočí na Polsko, nezautočí na nikoho dalšího, když má úplně stejnou obezličku jako s Pobaltím i s Polskem, jako má, jako si našel obezličku jako s Ukrajinou nebo s Gruzií, jako jo. Hele, mě by zajímala jedna věc, my to vnímáme právě přes tyhle ty historické analogie hodně osobně, jestli i to západní publikum je schopno jako to, Angličané asi jo, ale... Já myslím, že ale, nikdo nevěří, ale, to tomu Putinovi nevěří. Jako. Ale, jasně, ale Američané, jestli jsou schopni dohlídnout tady té servility toho rozhovoru. A tak Trump vůbec... je dost vysazený na servilitu, takže tam na něho to možná fungovat bude. Jako jo. Pokud bude prezident, tak věřím tomu, že na tyhle nesmysly jako Putina jako bude reagovat, že jo, protože to nebude chtít řešit. Jo. Ale myslím, že v té současné konstelaci to nevěří to Putinovi nevěří nikdo, včetně těch Rusů. Jako jo. Takže tomu věřil takhle Carlson a seděl tam u toho prostě jak bembelin. A teď to budou všechno zneužívat Rusové v té vnitrostátní propagandě, že jo? A budou to zneužívat k tomu, aby to ukazovali takovým těm prostodušejším jako členům kongresu při tom lámání těch hlasů ohledně pomoci Ukrajiny a budu říkat, podívejte se, jako lidi chce vlastně mír, že jo? Jako jo? Tak si dokážu představit, že nějací jako méně bystří jako politici v Americe taky budou jako na tohle slyšet, stejně jako na to slyšeli před druhou válkou, že jo. Jako. Jo. Takže to je, jako Putin moc dobře ví, co dělá, Tucker Carlson taky v podstatě moc dobře ví, co dělá, takže za mě jako v pořádku. Jeden to dělá, protože je imperiální diktátor a druhý, protože si chce vydělat prachy jako na video, které nikdo jiný nebude mít. Jako. Tak on snad peníze nepotřebuje při těch jeho příjmech. To ale... si nemyslím. Jako... Ano, platí vlastně Warren Buffett. Neznám miliardáře, který má 1 miliardu, který by nechtěl 2 miliardy. Já si myslím, že z toho Foxu neodešel za pro něho jako příjemných podmínek. No. Takže uvidíme. Pojďme na další téma. Ještě k tomu bych chtěl říct, že tak jak se v Americe prachy strašně rychle vydělávají, tak se taky strašně rychle spotřebovávají. Takže když na hromádku nepřitékají prachy, tak se velmi rychle zmenšuje. Jako. Jak to mám takže... ještě takový drobný postřeh. Povídej. Tomu Carlsonovi je dobrý si uvědomit, že takhle Carlsona platí Elon Musk.
Jo, to jakoby... Já si přijel hlavní influencer na Twitteru, že? No, jakože celý je to iniciovaný Elonem Muskem, takže kdo tohle člověka adoruje, tak si musí spojit to, že on stvořil Takra Carlsona v jeho post Fox éře a je pravděpodobně i velkým jako donorem toho, že se tato cesta, tato rozhovor vůbec uskutečnil. A druhá věc je dobrá v tom, kdo všechno měl ten rozhovor rád v Česku a kdo ho restreamoval a kdo o něm psal a byli to přesně všichni ty lidi, kteří tady už rok nebo dva roky tvrdí, že rozhodně nejsou proruští, ale že jsou pročeští a byli to všichni. Protože chtějí mír jako Vladimír, přesně. Putin. Že? A byl to prostě Jindřich Reichl, senátorka Zvirtek Hamplová, komunisti, Trikolora, prostě všichni tyhle ty dobytkové, SPD, všichni si v tomhle jako jedou a to jsou prostě, to je čistá ruská pátá kolona. Teď už nemůžou říct, že nejsou, protože tohle je prostě jako krystalický přiznání. Ale ty, protože nejsi na Twitteru, nebo seš, ale nepoužíváš, no, tak nevíš, ano, že se prostě odpadku tam prostě proběhla jako smršť. Kdy prostě já jsem musel neustále odpovídat, že ty nejsi dvojník Takra Carlsona. A vyvrcholilo to prostě jako memečkama, které vypadaly třeba takto, které tam lidi různě sdíleli. A musel jsem to, musel jsem je vyzvat, ať to okamžitě nechaj, nebo takovýma memečkama, kde to viděl v tom záběru. Takže ty seš prostě od minulého týdne jako dvojník, nebo dvojče, nebo starší, nebo mladší bratr, starší vlastně. Bratr prostě Takra Carlsona. No, já jsem o dva roky starší než Takra Carlsona. Jsi starší o dva roky. Tak nevím, jestli mě to má lichotit, nebo mám zalézt hambou pod stůl. Já jsem to popíral, já jsem jim říkal, to nechaj. A oni neustále generovali další a další obrázky, prostě mám tam několik dalších, kde prostě tě neustále srovnávají, že jsi prostě vizuálně, ale musím uznat, že ženy se tě zastávaly, protože jako masovým způsobem říkali, že jsi mnohem hezčí než Takra Carlson a mnohem chytřejší než Takra Carlson. Že naštěstí máš dost faninek, které se tě dokážou v těchto sociálně síťových přestřelkách zastat. Děkuju náčelníku, že jsi mě zastal taky a jdeme na další téma. Petr Fiala. Minulý čtvrtek v poslanecké sněmovně sice neprošla mimořádná schůze o kauze Petra Fialy, ale 3,5 hodiny se o tom debatovalo díky přednostním právům a to, takže vlastně to byla taková schůze na to téma. Co je podstata, Petr Fiala, každý politik musí podle zákona o střetu zájmu, nebo špičkový politik a špičkový státní úředník podle zákona o střetu zájmu musí zveřejnit majetkové přiznání každý rok, kde musí zveřejnit své příjmy, výdaje a podíly například v nějakých firmách a podobně. A Petr Fiala před lety dal nějakých 950 tisíc do družstevní záložny alias Kampeličky a problém je, že když je to družstevní záložna a ty tam vložíš na její účet tyhle ty peníze, tak se stáváš podílníkem. Obráceně. Jak? Ty nemůžeš vložit peníze na účet v Kampeličce, aniž by se stal podílník. Tak. Takže tím vkladem se stáváš podílníkem a proto tam ty peníze můžeš vložit. Takže musíš být v tom rejstříku, který předkládáš do poslanecké sněmovny o svých příjmech a podílech. Měl bys tam správně uvést, že vlastníš podíl v té Kampeličce ve výši toho svého vkladu. Ano. Což samozřejmě jako většina lidí, kteří mají v Kampeličkách, jestli takové ještě existují, kteří mají v nějakých Kampeličkách peníze, tak si to samozřejmě taky neuvědomujou, že jo? No a on tam tyhle ty peníze, on to tam nezaznamenal, čímž se vystavuje pokutě až 50 tisíc korun. Myslím, že 5, no. 50. A problém je, že začal se probít, že takhle. Po Praze chodí jeden pán, který nabízí novinářům informace a ty informace jsou toho druhu, že nebo z nich vyplývá, že došlo k střetu dvou největších podílníků v té Kampeličce, kteří proti sobě bojují různými prostředky a tenhle ten pán proti tomu panu Bahbovovi bojuje tím, že pouští informace. A to tak kdo? A ten první pán? To nemůžu říct. Já nechci to jako... Tak pak Bůh asi řekl to. No, tak ten druhý. No a podstata je ta, že najednou vlastně ten podíl toho Petra Fialy, který tam vložil a za 5 let si ho vzal, při tehdejších úrokových sazbách to plus minus sedí. Jak jsem zjišťoval, peníze byly zdaněné, tak najednou v kontextu toho, že o té Kampeličce se mluví jako o místu, kde se ztratili nějaký peníze na Ukrajinu, kde se nosí
peníze v igelitce a tak dále a tak dále. Tam evidentně ten chlap pouští některý, zaprvé tam jsou nějaký policejní podle mě svodky, ze kterých to novináři opisují, a zároveň tenhle ten pán pouští na toho jednoho z těch podílníků. No a v tomhletom kontextu samozřejmě Fiala si zavařil, že najednou seš prostě stál ve špatné společnosti. My nevíme... Fiala by zavařil ten, kde ho tam přived, jako to je... A to je Miloš Růžička, jeho mediální poradce. Sám určitě jako nevybral, že jo. A najednou, když člověk, který má pověst Mirka Rušína ve špatné společnosti, tak to na ně vrhá špatné světlo. Rozhodně to, co udělal, není trestně právní věc, o tom vůbec nemluvíme, ale je to reputační problém. No a každopádně, ty, když máš určitě v kampeličce, tak nevětší za to, co ta kampelička dělá, že jo. Protože ty nemáš naprosto žádnou šanci jako to nějak kontrolovat ani ovlivnit. A takže, právě proto... Což samozřejmě Andrej Babiš, Havlíček a spol. Jako neříkají. Říkají, jako, že to je Fialova záložná. Že jo? Tak jako kdyby prostě, nevím, měl účet prostě ve Spořce a nebo v nějaký jiný bance, ať se Spořky nedotýkáme, a v té bance by se ztratili nějaký prachy, tak ty, že tam máš účet, tak zodpovídáš za to, že někdo ukradl prachy v bance. Jako. A oni mají, ty kampeličky mají taky zvláštní způsob dohledu ze strany České národní banky, ale ten dohled je tak neúčinný, že ta předminulá bankovní rada dělala všechno pro to, aby je zlikvidovala, sloučila, převedla a podobně. Takže zbyly jenom tři družstevní záložny u nás. Tady ty družstevní záložny jsou anachronismus, jako, který vznikl ze sentimentu po první republice a Rakousko-Uhersku. Rakousko-Uhersku, no to vzniklo v 70. letech 19. století, tyhle době, záložny. Na vesnici, kdy se všichni znali. Že v době, kdy neexistoval žádnej jako rozvinutý bankovní sektor, a po té revoluci z nějakého důvodu to někdo prostě obnovil úplně na hovno, jako. Jsou s tím jenom problémy 30 let, a už to dávno měli zrušit. Samozřejmě v tom 19. století to mělo ten smysl, co jsi říkal ty, že lidi, kteří se znali, tak si střádali společně a mohli se navzájem kontrolovat a nemuseli se spolehat na to, že banka jako neklekne nebo neskrachuje nebo jim to nějaký bankéř neukradne. Ale jako obnova to jako v 90. letech vůbec nedávalo smysl a taky to tak dopadlo. Jako. Většina těch kampeliček dopadla špatně, některé se transformovaly na banky, ale jako dobře. Ale některé se sloučily. No jasně, a... protože jako nebyli schopni samostatně existovat. Já bych to jako... Ten způsob jako kontroly, regulace a všechno, celý ten ekosystém kolem toho je prostě úplně špatný. Není prostě do 21. století a pak to vede tady k tomuhle. Velká část těch kampeliček byla vykradena nějakýma partama, že jo? Ale to si Petr Fiala měl jako rozmyslet, než tam ty peníze dával. Já věřím tomu, že tam dával, protože chtěl nějaký zúročení, peníze neukrát, byly to jeho prachy, nedonosili tam v kufru, ale převedli tam bankovním převodem z nějakého svého bankovního účtu, takže jako to, že... Ale na druhou stranu já chápu, že když se takhle nešikovně dostal do situace, v jaké je kolem toho, tak já rozumím tomu, že ti na té druhé straně, to znamená v tomhle případě hlavně hnutí ANO, využívá té neschopnosti a nepřehlednosti celého toho systému a neschopnosti Petra Fialy to srozumitelně vysvětlovat k tomu, že lehkým jako poupravením těch vyjádření jako nakonec jdou ven s headlinama, které říkají Petr Fiala je tunelář, zloděj a pere prachy, protože v jeho kampelice se to dělo. Jako. Tohle je to sdělení, které používá Andrej Babiš a spol. Jestli to Petru Fialovi nevadí, jeho věc. Nemůžeme se divit, že Andrej Babiš, který je prostě jako takový, jaký je, to prostě super lhář, jako politický populista a manipulátor, že to dělá tak, jak to dělá, protože to takhle dělá 10 let. To znamená, jestliže Petr Fiala proti němu 10 let stojí, tak už měl dávno vědět, co se stane v retorice Andreje Babiše, když on udělá nějakou chybu. Jo, prostě už máme tolik příkladů a tak dobře známe tu politickou práci a marketing hnutí ANO, že si myslím, že než něco udělám jako politik,
tak dokážu přesně odhadnout, jak na to bude reagovat prostě Andrej Babiš. Takže jestliže někdo udělal nějakou chybu, tak si myslím, že se dalo docela dobře předpokládat, že dřív nebo později to se toho ujmou jako ty marketingové týmy v Agrofertu a udělají z toho přesně to, co z toho udělali. Udělají z Petra Fialy prostě někoho, kdo pere prachy, krade peníze Ukrajincům a rozkrádá jako nějakou kampeličku. Jestli to tak neodhadli, jako já nechápu, že tam ty peníze měl, abych si nikdy v životě do žádné kampeličky prachy nedal. Do žádný. Jako vůbec do žádný. Jo. Ani teď, ani v minulosti, nikdy. To by mě nikdy v životě nenapadlo. Jestliže Petr Fiala byl takhle bohorovnej a přišlo mu to jako v pořádku a někdo za to pro něj udělal garanci, v tom smyslu, že řekl ano, to jsou jako slušní lidi, tak ať ten, kdo tu garanci udělal a Petra Fialu, jako, protože Petr Fiala tomu opravdu jako nerozumí, jako jo. A někdo, a Petra Fialu dostal do téhle situace, tak by měl být prostě rituálně vláčen jako po ulicích a přibit na nějaké dveře pro výstrahu pro ostatní poradce Petra Fialy, aby příště, až budou dávat premiérovi nějaké rady a nějaké garance za cizí lidi, tak by si vzpomněli na to, jak to dopadne, když ta garance jako nefunguje. Když jsem to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, že to podstatné třeba pro mě a pro způsob, jakým o tom chci jako referovat, je dal tam 950 tisíc a za 5 let si vybral kolik? 1,5 milionu? V tom případě by 7% nebo 5%. V tom případě by šlo o, nebo 2 miliony, tak to v případě by šlo o tak praní špinavých peněz korupce. On si plus minus vyzvednul to, co dostal na těch úrocích, které tehdy byly strašně nízky. Ale on se to jako tam vůbec jako on s tím vůbec jako nepřišel do styku jako s tím provozem té kampeličky. Ty sice máš formálně seš podílníkem v kampeličce, ale jako z 0,001% nebo něco takového. A vůbec se toho nezúčastňuješ, jako to by se to vůbec netýká. Ty samozřejmě máš právo chodit na to shromáždění jako těch důstevníků, nebo jak se tomu říká. Ale prostě on čem rozhoduješ, o tom rozhodou ti, co mají ty největší podíle, to byly ze mě tady ti dva pánové, kteří se tam jako mečují mezi sebou a Petr Fiala je jenom jako prostředek k tomu, jak si vyřizovat účty. Ale plus potom jde evidentně policie a něco vyšetřuje, protože ty věci to jsou jak... Ale nevyšetřují prostě... Petra Fialu, že? Ne. Vyšetřují jako nějaký lidi. No, tam. Ale jak znovu říkám, kdo způsobil, že náčelník udělal chybu? Vydával tak zvrácené rozkazy. Ten je zodpovědný a ten má být prostě rituálně jako spálen jako pro výstrahu všem ostatním, aby si do budoucna dávali velký pozor, jaký dávají náčelníkovi rady, jako jo. Tečka. Pojďme to třetí téma, který chceme glosovat, a to je kauza HHC, kdy... To je oblíbené. No já jsem to nikdy nebral. Ne, to je tematicky, myslím. Já beru jenom ginkgo biloba. No. Tak, zase tady jde o zástupný problém. Ani to... CBD si neměl nikdy? A tak to CBD, a vůbec to na mě nefungovalo. Asi si mě imunní. Asi. Nemůže se stát narkomanem. Takže si představit Bohuše jako feťáka? Já si umím představit úplně všechno, nicméně Bohuše jako feťáka si opravdu nedokážu představit. Podívejte se na ten obličej, podívejte se diváci na ten obličej. Milý Tucker Carlson, který by Putina ugriloval na tý židli. Jak zpívali Abraxas, Karel drogy nebere. Ano. Bohuš drogy nebere. No ale počkej, v té písničce Karel drogy nebere se pak objeví se Gotův autentický hlas, který říká, že v 60. letech drogy bral, ano. Že v Hmoždíři rozmátil nějaký léky a zapil Dynil. To vínem. Dynil. No a oni tam taky zpívají, Karel drogy nebere, on si šetří hlas. Ano. No ale hlavně Karel Gott bral LSD, ne? V takovém tom kontrolovaném experimentu. No to bral i Miloš Zeman ovšem. No ano, exkluzivní klub. To se ti země feťáků. Ale Bohumil Pečinka ne, děti. A vy taky je neberte. Tak, fajn. Kauza HHC. Zdá se, že na první pohled, že tady probíhá boj o to, zachránit duši českých mladých lidí a kteří si kupují medvídky za HHC a umírají jako po první světové, ano, a umírají po první světové válce jako na španělskou chřipku. A to má jednu rovinu. V jižních Čechách se něco stalo, parta v Karlových Varech vzala nějaký věci, nikomu se nakonec nic nestalo, leželi chvilku v nemocnici. A je podstatný, vláda a někteří vládní politici se toho
hned chytnuli, aby je Andrej Babiš snad nepředběhl, rozpoutali kolem toho peklo a chtějí zakázat HHC příští týden. Nebo tento týden vlastně. Tento týden. Ale to není podstatný. Podstatný je, že to je takový jev, kterýho se chytli, a podstatně něco jiného. Tahle ta koalice se dohodla ve svém programovém prohlášení, že přijme zákon, který bude regulovat, ne zakazovat, omamné látky psychomodulační a další věci. A smyslem toho je, aby tady nevládl prostě represivní teror, kdy za marihuanu můžeš sedět XY let, a smyslem je to regulovat. Aby nebyl černý trh. A minimalizovat černý trh a dát tomu nějaký zákonný rámec. Takže například v případě Kratomu nebo HHC někam prostě přijdeš, tam dostaneš ne věc, kterou dovezli nějak podloudně z Tajska, ale věc, která je ověřená, řeknou ti k tomu něco a tak dále. A zkontrolují ti občanku, jestli ti je 18 ano. Nebo třeba 30. Nevím, takže tohle tam bylo podstatný. Tenhle ten zákon se nějak jako vypracoval, část lidovců byla proti. Podstatný je, že leží v poslanecké sněmovně ve druhém čtení k přijetí, je neustále to přijetí oddalováno a teď přichází v tuhle chvíli kauza HHC. Panika, a teď to dopověz. No, jak se toho chytli a vlastně vystartovali proti tomu zákonu, i když se to tak netraktuje ve veřejném prostoru. Je to přece střet, který jako my dva jsme zažili třeba už jako 5x nebo 6x za posledních 30 let. A je to střet prostě zakazovačů a regresivistů, jak já jim říkám, s těma, kteří chtějí nějakou regulaci, která bude jako pod kontrolou státu a zamezí přesně tomu, co se teďkom dělo, že si to někdo bude kupovat prostě v automatu bez občanky nebo na internetu. A místo, aby se přijala tato jako racionální regulace, tak regresivisté vytáhli prostě do boje, rozpoutali paniku kvůli nějakým, jako nevím, kolik jich bylo, prostě 50 lidí, kteří to někde přepískli. A jsou to ti sami lidi, kteří tak srdnatě bojovali proti zdanění jako vína, jsou to ti sami lidi, kteří vůbec se jako absolutně nezabývají nikdy tím, co řekl, myslím, že na Primě, Doktor Kuda, jeden z našich nejznámějších respektovaných adiktologů, který říká, a oni se regresivisté se odvolávají na to, že to je vysoce toxická, látka s vysokou toxicitou, bla, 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 tady ty keci, kterým nikdo jako nerozumí, a on, který se tím zabývá celý život, říká, jako ročně počet mladistvých a dětí, které se otráví alkoholem, jdou do několika tisíců a u spousty z nich s tragickými následky nikdo to neřeší. A tady kvůli 50 nebo kolika lidem jako, se rozpoutá úplná hysterie. Jako. Ministr Válek, který jako 2 roky ho nevidíme, jako, tak svolává jednu tiskovku za druhou. Jako. Neustále tady prostě mává vlajkou, zachráním vaše děti. Ale že nezachraňuje naše děti před chlastem. Protože je z Jižní Moravy a nechce daň na šumivá vína. Jako obořil a všichni ti lidi, kteří připravili ten zákon, ho připravují přesně z tohohle důvodu, aby ochránili před takovýma látkama, včetně chlastů, jako ty děti, aby tam byla jasná regulace, aby se omezila ta distribuce, aby se omezila reklama, aby bylo jasně stanovený, kdo to může prodávat a komu to může prodávat. A teď najednou on přijde s tím, že prostě úplný zákaz. Jo. Úplný zákaz. Pominu to, že prostě mu všichni říkali, že to prostě stáhne na základě papíru ze SÚKLu, no potravinářská inspekce jako zdraví závadnou potravinu. To samozřejmě nechtěli, protože hlavním cílem tady těchto lidí od jak živa je každou takovouhle látku, která by, nedej bože, mohla ohrozit konzumaci alkoholu v této zemi, tak zařadit na ten seznam vedle heroinu a říkat prostě, že všichni umřeme, prostě když si dáme HHC, tak všichni umřeme, nebo když si dáme brko, tak všichni umřeme, protože to je vlastně na stejném seznamu jako heroin. Pak ty bonbony u někoho za půl roku najdou a napařejí mu 8 let, prostě, protože to má stejnou klasifikaci jako heroin. To je ale důležitý říct, že jsou zprávy v novinách, že dochází k masovému vykupování obchodu za HHC, což znamená, že když to má někdo na pár let dopředu a bude s tím na veřejnosti, tak další zakazovač a regresivista, prostě Friedrichs, protidrogový brigády, prostě tady bude zase jako rozpoutávat další hysterii. A oni prostě řekli,
že to je dočasné zařazení na seznam, dokud se nepřijme ten zákon. Jo? Tak já jenom chci říct, že si nepamatuju žádný případ, že by se z toho seznamu nějaká látka dostala pryč. To je první věc. A druhá věc, úplně to vidím, to je samozřejmě přesně, jak to říkáš ty, to je plán to celý zabít, jako celý to zabít, protože až ten zákon někdo přijme a řeknou Válkovi nebo tady těm lidem, jako, tak to z toho sundejte z toho seznamu. Jo, tak úplně vidím tu argumentaci. Najednou se věrojej ti Friedrichové a všichni tady tyhle lidi, protože kteří žijou z toho, že zavírají lidi do kriminálu za kytky na zahradě, tak řeknou, no to ne, to ne, to nejde takhle jednoduše. To je na seznamu s heroinem. Tak jestli to chce někdo sundat z toho seznamu, tak musí prokázat, že to nikomu nehrozí, musí udělat medicínskou studii, prostě bla, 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 dá to potřebujeme tak 2 nebo 3 roky a nic se nestane, na tom seznamu to zůstane a žádná jako zpětná, jako zpětný chod tam nezařadí. Já nevěřím Válkovi, když ho poslouchám v té televizi, že on něco takového jako prosadí, neprosadí vůbec nic, protože se dostane potlak tady těchto zakazovačů, jako. Takže vytáhnou okamžitě na barikády, až ten zákon schválí, pokud ho vůbec schválí. Já totiž už po tomhle extempore tady toho bratrstva nezdaněného alkoholu, jako, ani nevěřím, že ten zákon projde. Jo. Protože oni všichni, jako za něma, za všema stojí lidi, kteří chtějí, aby se tady prostě provozoval alkoholismus, ne aby si lidi prostě kupovali jako jointy v obchodech, ne aby si kupovali HHC nebo kratom. Oni chtějí, aby chlastali, jako. Protože tohle je národní sport, který tady provozujeme a oni jsou prostě jejich jako emisarama. Takže vůbec nepředpokládám, že se něco takového stane a budu velmi, velmi překvapen, pokud prostě za půl roku ten zákon přijmou v té podobě, v jaké tam leží a pokud ho přijmou, že začnou vyškrtávat z toho seznamu nějaké látky. Prostě já už to zažil tolikrát, jako tu aktivizaci tady těchto kruhů, jako těch džihadistů prostě alkoholu, že prostě pokud se to stane jako ve středu, tak to tam zůstane na hodně let. Na hodně let, aby mohl plukovník nebo generál dneska Friedrich jako honit lidi kvůli gumovým medvídkům a dávat je do basy na 8 let. Jako. Tak jak to dělal kvůli Ajahusce a spoustě dalších věcí, jak odchytával lidi, kteří měli 4 kytky na zahradě a posílali na 10 let do basy. Jako. Proč myslíš, že se tady nevede debata tohoto typu? Člověk je křehký tvor, jak říkají Němci, život není vysněný koncert a prostě nějaké látky pro unesení toho života tady byly vždycky. Konec konců ten Karel Gott v té písničce taky říká, že v 60. letech jako kombinovali různé jako sračky z lékáren a zapíjeli to vínem, což bylo nebezpečnější pro jejich život, než kdyby to bylo kontrolovaný a regulovaný. Proč se neuzná tahle ta vlastně věc, že každá doba, každá éra prostě něco potřebuje, co člověku ulehčí život. Protože dávat dětem 5letým na hodech ochutnat víno nebo pivo je přece kulturní tradice. Jako. Ne? To jsi nikdy nezažil? Jako kolik lidí, kolik jsi viděl televizních reportáží s ministerskýma vyjádřeníma, když se nějací prostě teenageři jako si přivodili jako hromadnou otravu alkoholem na lyžáku, jako. A skončili v nemocnici. Já jako, rozumíš, já nepoužívám, já nechlastám, ani neberu HHC, jako. Ale prostě přijde mi úplně absurdní, když mi někdo v televizi vypráví, že zachrání moje děti prostě tím, že zapíše nějakou látku na zakázaný seznam. Jako. Co se kdy prohibici v minulosti by řešilo? Vůbec nic. Jestli někdo mi chce říkat, že chce zachraňovat naše děti, tak ať udělá rozbor odpadní vody z poslanecké sněmovny a z úřadu vlády, kolik je v ní kokainu. Jako. A pak se můžeme bavit o tom, že někdo prostě bojuje proti nebezpečným látkám, ať začne posílat kontroly prostě na různý ty jako šibřinky, hody a veselice, kdo tam komu prodává jaký chlást. Jako. Ať mají nemocnice povinnost a doktoři každého přiotráveného nezletilého hlásit policii. Potom se můžeme bavit o tom, že pan Válek chce zachraňovat naše děti. Zatím mu to nevěřím a považuji to za úplný džihad. Dobře, tak tohle teď vlastně polemizuješ s tou benevolencí na jedné straně, na druhé straně s tou represivní retorikou, ale proč se nejde tou střední cestou, uznáním toho, že něco tady prostě musí být. Protože to je svatá válka. A když tady nebude regulovaný tohle, no tak se budou dělat to, co dělali ti, co nebudou mít peníze v 80. letech, že se dejchalo čikuli,
No jasně, a všechny tyhle látky. A to všichni ví, tak tady ty syntetické drogy se dají vyrobit jako v obměněné variantě. Se rozšíří kokain ještě ve větší míře, což například ve velkých městech už snad víc nejde. Kde už v každé páté restauraci v Praze na záchodech jsou takový ty zrcátka, tak jako o čem tady se mluvíme, tak buď to bude regulovaný, nebo... Zachraňuje naše děti, ne, pan ministr? No, já myslím, že zachraňuje možná farmafirmy a tak, možná svou pozici politickou. Ano. Nikoho jiného nezachraňuje. Nikoho jiného tímhle nezachrání. Akorát teda přikopne obrovský zisky na černému trhu, že jo? Obrovský zisky černému trhu. Protože si myslí, že prostě on to zakáže, dá to na nějaký seznam a prostě přestane se tady jako prodávat, tak je úplný blázen, jako. Úplný blázen, ať se vrátí k rentgenu zpátky do Brna, jako jo. Protože to je tak absurdní jako představa, jako kdyby mi říkal, že to, že je kokain zakázaný a heroin zakázaný, tak ho nikdo nebere, jako. Nikdo ho nebere a tak jako kdyby mi řekl, že alkohol od 18 let, do 18 let nikdo nepije, jako. Všichni pijou alkohol až od 18 let. Tak tohle představá jako opravdu jako regresivistů, kteří žijou mentálně prostě v 19. století. Jako. Fajn, ať to udělají. Takže, kdybych to měl ještě zhrnout, souhlasí s tím, že nejde o HHC, ale jde o ten zákon, který je zaparkovaný v poslanecké sněmovně, kde se i vládní koalice mezi sebou hádá, jestli ho přijmout nebo ne. Já si myslím, že to určitě využijou pro to, aby a to zakoskodil. A to využijou k zabití tohle zákona. HHC využijí k zabití toho zákona. Spíš vykastrování. Jako. Jo. Spíš vykastrování. Jo, myslíš, že no, jasně. V nějaké no, podobě... Protože samozřejmě ten zákon měl samozřejmě směřovat k tomu, aby se postupně vytvořil regulovaný trh s těma psychomodulačníma látkama, do kterých patří konopí. A to samozřejmě hlavně lidovci a taková ta lidovecká klika jako v topce jako nechce, že jo. Víš, co je zajímavý, že se k tomu teda přidává i ANO a Babiš, jak má tu národně konzervativní tóninu, kdy nad vším stojí alkohol a všechno ostatní je ďábel. Je smrt. No jasně, kulturní tradice, ti to říkám. Tak potom Alena Schillerová točí prostě imbecilní jako videa, přitom jako když oni byli u vlády, tak s tím neudělali vůbec nic. A dneska říká, že to všechno stalo až za vlády, současné vlády, to je nesmysl. Jako. Jo, prostě nesmysl. O těch se jako nebavme. Jako bavíme se o normálních politicích, tohle jsou prostě extrémní populisti, tak od nich jako nic dobrého nečekám. Jako ti pro tu zem nic dobrého neudělají nikdy. Že jo. Vždycky se budou chovat takhle, že to mě jako nepřekvapuje, ale překvapuje mě, že politici, jako, o kterých jsem si myslel, že jsou celkem racionální, tak se nechají zhysterizovat prostě nějakýma jako pohádkama a marginálníma případama a jsou ochotní jako zavírat oči před jako masovým problémem, jako, o kterém se nikdy nebavili. A naší povinnosti je říct, že to měli v programovém prohlášení a že by to prostě měli přijmout. Přesně, tečka. Jejich voliči, možná voliči lidovců to nečekají. Ale voliči Topky to 100% čekají. A ať si pan Válek podívá na výsledky voleb, odkud jsou voliči TOP 09. Jako nejsou z Břeclavy, jako. Jo, ani z Uherského Hradiště. Jsou prostě z velkých měst. Tak jestli tohle nabízí jako politiku TOP 09 prostě svým voličům, tak fajn, nebo budu držet palce, jako. Tak pojďme na hlavní téma, když už je 43. minuta. To jsme dneska teda úplně přepískli. Jako to nevadí, to nevadí. Ale bylo to tak zajímavé. Nový experiment. Mě by ještě zajímalo, do jakých chodíš Bohuši hospodě, tam jsou zrcátka na záchodě. Pak ti dám jejich čísla. Já v hospodě třeba nechodím moc na záchod, tak jsem si toho nevšiml asi. Jak to? Já vydržím. Prostě Petros je jako Miloš Zeman má prostatu jako 21-letý panic. Chodím prostě domů na záchod. To mi u kamera tohoto podcastu vydrží prostě 7 hodin. Přesně tak. Paráda. Tak neliju to pivo, tak to se dá vydržet. Jo, to je pravda. Jak 7 hodin? 10 hodin nějakých 47 minut, jo? Ty bys mu ubral... Kde jsem? Já se hrozně omlouvám. Tomio Okamura překonal ten svůj rekord původně. Tak to je hypotéza jenom. Tak pojďme na celostátní sněm hnutí ANO, který se sešel v sobotu. A na kterém jsi byl. Na které jsem byl. A jaké byly chlebičky? Chlebičky nebyly, čověče. Nebyly prostě s kosteleckýma uzeninama chlebičky? Nebyly chlebičky. Za akci, jako. Tak co bylo za raut? Co a mě je to lepší Piráti nebo ANO? Tak jako Piráti jsou vždycky, jako tam je to uvolněný, že jo, tam rozdávají prezervativy. Je to automat na HC. Tam jsi byl na těch záchodech a viděl si ty věci. Ne, omlouvám se, Pirát.
Nekomentuju. Pojďme na to hnutí. Já jsem si tady napsal, proč se sešel vlastně s ním hnutí ANO, protože když chodíš na sjezdy jiných stran, tak je tam 300-600 delegátů, zástupci jednotlivých regionů a nějak se tam vytváří politika, kraje, různé kraje tam dělají, různé koalice, různě tak spolupracují. A tady člověče přišel do toho kulturáku, nebo do téhle té tělocvičny a tam to vypadalo jak na sjezdu správní rady nějaké, protože tam bylo 98 delegátů. Stačí, ne? A to jako 600 nebo 98, to už si všimneš. Že některé strany mají víc než 600, jako. Sociální měli ještě víc. Určitě. Tak toho si všimneš. Tak to je první věc. Druhá věc je, že... To je to největší politická strana, jak říká Alena Schillerová. Ano, nikdo tak trochu o nic neusiluje a pak ze všeho... Já jsem viděl fotky, všichni seděli spokojeně, měli takový ten blažený výraz, jak kdyby byli na HAC, nebo na něčem ještě veselější. Vypadalo to jako takový ty seance, kde se školí ty noví prodavači hrnců. Jak no vždycky, přesně tak, všichni byli se smáli, měli takový ten jako... Takový ten monalizovský úsměv v obličeji. A pak mě teda vlastně došlo, proč se s ním, celostátní s ním hnutí ANO sešel. Protože když chceš se účastnit politického dění a jsi jako politická strana nebo hnutí, tak musíš předložit ministerstvu vnitra stanovy a tam musíš mít, že nejvyšším orgánem je sjezd. A ten sjezd se musí sejít minimálně jednou za dva roky. No a protože ty dva roky dopadly zrovna teď na ten únor, tak se s ním musel sejít. Jinak by porušili stanovy a když porušíš stanovy, tak tě můžou zakázat jako politickou stranu. Což bychom nechtěli, to by byla tragédie. No jasně, jasně. Hlavně to byla manipulace s volbami. Přesně a podobně. Takže se musel sejít s ním, hnutí ANO a tam evidentně se nerozhodovalo o ničem, evidentně tam nikdo o nic neusiloval. No ne, tak tam proběhlo to úplně standardně. To rozhodování vlastně nejlepší bylo, když jsem tam přijel autem a oni nám vyčlenili nějaký parkovací místa a my jsme ty parkovací místa měli před budovou Agrofertu, před centrálou. No kde jinde? Já jsem zrovna někde zaparkoval a vyšel ten hlídač a říká, zaparkoval jste na místě paní generální ředitelky. A já říkám, a kde mám zaparkovat? A tady mě poslali. Ta snad sobotu není v práci, ne, paní generální ředitelka? Hele, tam se asi pracuje. Ne, to byla na sjezdu vlastně. To je pravda. A byl to sjezd nebo s ním? Jo, pardon. S ním. No a pak já říkám, tak kde mám zaparkovat? A on říká, tady na těch invalidech. A říkám, já nejsem invalida. A on říká, no a v sobotu je to jedno. No takže tímhle to začne, že zaparkuješ před Agrofertem, ujdeš 50-100 metrů, a seš tam, kde se konají ty sněmy a hned za tím dalších 50 metrů je centrála, takovej polopanelák, centrála hnutí ANO. Takže všechno se odehrává, ta tvorba té politiky se odehrává v Bermudském trojúhelníku mezi centrem Agrofertu, centrem pohybové medicíny a centrálou hnutí ANO, což je na... Ale v tom baraku, kde je 200 metrech čtvereční. Kde je ten společenský sál, tak to je taky barak Agrofertu. To je taky Agrofert. No tak a tam provedli teda... Tam provedli... Kolektivně uskutečnili rozhodnutí jediného akcionáře. Ano. Je to a, tak. A vyšli vstříc pravidlům, které mají jako politická strana buči ministerstvu vnitra, že se musí sejít. Mě by zajímalo, já nevím, jak to v tom zákoně o politických stranách je. A nešlo by to udělat tak, že on by byl jako jediným členem a on by byl ten sjezd? Musíš mít nějaké členy? O to se pokoušel Úsvit, Tomia Okamury, kde měli 11 členů. Je tam nějaký minimum? Oni měli 11 členů a předseda mohl být odvolán 8 hlasy. A musíš mít těch 11 nebo stačí, když máš jednoho? A to já myslím, že musíš mít členy. Musíš mít nějaký členy. Jo, určitě, 100%. Cítím, že se unavují s takovýmhle počtama. Oni to totiž převzali začátkem 90. let, tehdy podle mě profesor Klokočka zatím stál ústavní soudce. Ústavní soud všechno vždycky opisoval od německého ústavního soudu z Karlsruhe a tam oni měli takovou špatnou zkušenost s tím, že když NSDAP přišla k moci, tak ovládla ty veřejné funkce a začala se chovat nedemokraticky. No a oni měli to, že politická strana, aby si mohl dát veřejnou funkci, musí být vnitřně demokratická. No a tohle to přejali ti a jeden z projevů vnitřní demokratičnosti té politické strany je plnohodnotný sněm, sjezd, kongres. Což samozřejmě ale ústavní soud
tehdejší nedomyslel, že to všechno platilo jenom prostě do zmocňovacího zákona, což bylo asi 5 měsíců, že jo, nebo 4, že jo. Já. A pak stejně to celý rozhodoval prostě Áďa. No, tak musím teda říct, že jsou velmi progresivní v jedné věci. Hlasování na tomto sněmu bylo elektronicky. Čili jestliže oni protestují... Pořádek musí být. Poslouchej. A předseda musí vidět, jak kdo hlasoval. Jestli, jako, jinak to nejde, jestli jako. Protestují proti korespondenční volbě, což je nižší forma elektronické. Ta elektronická je samozřejmě vyšší. Oni... Počkej. To se hluboce mýlíš. Jako. Povídej. Ty totiž mluvíš o elektronické volbě tak, jak ji prosazuje někdo ve volbách třeba do sněmovny. Jo. Ale to je fakticky volba tajná. Když to, co tam měli oni, když si krabičku vyzvedávali proti podpisu, tak jako... A každá krabička měla svůj kód. Tak to nic takového nesplňuje, že jo? To samozřejmě vůbec nebyly tajné volby. A každý, a ten správce sítě, který to tam celý řídil, tak samozřejmě velmi přesně viděl, kdo volí, že jo? Tak viděl, z které krabičky mu přišel signál a kdo si tu krabičku jako vyzvedl, že jo? Tak jako tam jako není o čem. Otázka teda, jestli by neměli někteří členové ANO protestovat proti zmanipulování sjezdu. A to se tam může? Tak já nevím. Hele. Máš ten vtip o těch odbojářích? Ne. Ne. Jak se baví odbojáři, už nevím, ze kterých zemí, prostě z Francie, z Řecka, nebo z Ruska, z Řecka a z Česka, z Československa, jak to u nich bylo za války. A teď ti Rusáci říkají, ti nám dávali hroznou sodu, vole, prostě. Němci, jo? Němci prostě vraždili nás jako po stovkách a tak. A říká, no nás taky, ty vole, po těch horách, ty vole, nás střílali, vole, bombardovali nás úplně furt a tak. A Čech říká, a nám nic nedělali, u nás se to nemohlo. Tak se ptám, jestli se může protestovat v hnutí ANO. Hele, já mám rád film 7 statečných a já bych chtěl poznat toho jednoho statečného, který hlasoval proti Andreji Babišovi, když byla ta předsednická volba. To byl 100% kolovratník. Že ten řekl, že vystoupí z hnutí ANO, když bude pravomocný rozsudek, že Andrej Babiš je agentem STB a ten už máme. Ústavní soud dokonce z minulého týdne. Protože ústavní soud potvrdil, že prostě Andrej Babiš je pravoplatně zapsaný agentem STB, takže já předpokládám, že ten, který byl proti Andrej Babišovi, byl kolovratník, nebo jak se jmenuje. Pardubic, nebo odkud. A on je teď... On je já teď... si myslím, že to byl Ondřej Prokop a jenom nepochopil, jak funguje ta krabička. Je takhle. No. To je taky možný, no. No rozhodně. Bychom chtěli říct, ať už je to kdokoliv, že bychom ho rádi přivítali v tomto studiu. Pozvali kolovratníka? Bychom... Ne, toho jednoho statečného, který se veřejně přizná. A tak to se můžeme zeptat na tiskovým oddělení hnutí, ano, tam to víš, jo. Myslíš, že ti to tam dají, no, že tam nějakou mají... Spárou se podpis číslem a vidí to. Já se zeptám, kdo to byl, že jo. Že nám pošlou nějakou tabulku a tak. Myslím, že hnutí ano je dost velká odvaha se zdržet, jako už. Jo, jo. A způsobit, že náčelník měl méně hlasů než Brabec se Šilerovou a Zavlíčkem. No rozhodně, kdo by tam čekal nějaký velký myšlenky, jak největší myšlenka byla, kterou přednesl Karel Havlíček a byla, že je třeba provést defializaci. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz. Tím napřímo podpoříte naši tvorbu a získáte možnost soutěžit o účast na speciálním setkání zvané Backstage. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.